Takže čověc lidi, já vás vítám u svého dalšího, tentokrát velmi kratoučkého videjka z hry Shakes and Fidget. Jedná se vlastně, už jsem jedno video dneska dělal, to bylo z Epic Eventu, ale tentokrát se bude jednat o takový kratoučký splachovací speciál. Mám tady připravený dva světy, kde si můžeme spláchnout. A tak jsem si řekl, že když jsou to ty dva světy, takže to spláchneme rovnou takhle najednou. A samozřejmě můžete počítat s tím, že v neděli, což je teda zítra, budu splachovat se dvojku. Takže hned ve 12 doufám, budu natočit kratoučký splachovací videjko, tak se můžete těšit, že bude na kanále během zítřka. A teda, tady mi běží quest, jenom vám chci ukázat takové věci. Tady to televize, koukejte, klik, nic. Takže super, ale chci vám ukázat tyhle rukavice, který jsem si náhodou našel ve zbrojírně, pak tyhle naštěstí, který mám připravený do záchodu právě na zítra. Pak tohle se mi padlo v questu teďkon před asi 5 minutama. A máme tady ještě takovýhle opaseček ve zbrojírně, který já teď jdu hned koupit, jenom si tady odkliknem hospodu. Dám si další quest rovnou, tady na mě lítá ta televize, už mi začíná docela jako vytáčet s prominutím, protože už mě na ní nebaví klikat ani za to nemít. Takže nejen, že ta televize chodí prostě jednou za 4 měsíce, ale ještě se na ní nedá kliknout, když už vám ji pošlou. Já tohle prodám, koupím teda ten opasek, pod tím bude školačtina hulka teďko, ne, tak škoda. A tohle se bude zase dva všechno. A já se takhle nandám. Prozatím. No já si zatím vrátím tohle, protože furt nám zlato na očarování těch rukavic ani na očarování opasku. Takže se to zatím necháme tady a pak si to nějak dáme přes den. A ještě vám chci říct vlastně jednu věc, to už jsem říkal v předchozím videu, myslím. Dneska bude svitek další na dvojce, tak to rovnou sfouknem v tom splachovacím videjku ve 12, vám rovnou ukážu další svitek, to už bude 8. si myslím. Na dvojce, jo, 2, 6, 7, 8, no. Pardon. Tak to bude zbraň, určitě. To bude určitě na zbraň, aby jsme měli 5% kritikály. I když nevadilo by mi i takhle místo té šály, teda na šálu, protože to dává jako, myslím, 50% šanci navíc najít jakoby v questu itemy nějaký. Což vzhledem tomu, že já teď jdu na goldy, tak díky těm vlastně předmětům se dá vydělat úplně šílený množství zlata. Celkem jakoby jednoduše relativně prostě. A teď, kdyby jsme měli ten nový svitek na další věci, tak bych jich našel o to víc. A tím víc zlata by se mohli vydělat za ten den. A teda já už tady přistám mlít, nebo kecat s prominutím a přeskočíme si na S5, kde máme Strouhanky As, 112 mága, který rovnou bude splachovat hned teď. Já se jenom podívám, jestli tady něco nemáme. Oh, pardon. A jdeme rovnou na to spláchnutí teda. Tak, 3, 2, 1, epic, suprovej. Fakt dobrý epic, to jsem rád. Tak si aspoň podíváme do černice, jestli ho nechce třeba. Já se tady rovnou, to jsem taky blázínek, si nekoupil vůbec nic zatím. Tak tady skoro nehraju, no to je jedno, tak splachování jedna na prd. A teď tady na S6 to je, myslím. Ne, který záchod nemáme, tak na S15, jo, přesně tady. Takže tady máme ještě nějaký epiky, který budeme teda splachovat hned od zítřka zase. Já si tady dokupím boty a tady to. A jdeme na to spláchnutí. Vypnu si tady animace, nebo se zabiju. A jenom si tady ještě přeskočím sem, dám si tady hospodu s prominutím. Na S2 tedy, abych to nedělal zmatek. Tady 2,6 mega, to se hodí. A jdu na S15, kde to rovnou spláchneme, padne nám luk na 300, tady předpokládám. Takže 3, 2, 1. Hele, hele! Yes! Tak to je dobrý.
Tak to jsem rád, aspoň jedna užitečná věc nám padla ze záchodu za posledního půl roku. A hned z Audi 1, to je super. Tak máme tady nové rukavičky na tři staty, ty jsou docela pěkný. Já si rovnou tady koupím rukavice zas. A teda jo, aspoň něco. Aspoň nějaký epic nám teda padnul. A tímhle s tím asi tenhle video ukončím. A hned teda po půlnoci bude svitkový video a splachovací video ze sedvojky, kde budeme mít epic na 100%. Takže předpokládám, že taková jako hůl, taková ta srdí, ne, jak se tomu říká, ta sladká hůl zla na 300 000 by vůbec neuškodila a vůbec bych se nezlobil. Už nám padly asi 4 zbraně na, vo splachování, všechny byly naštěstí, tak bych rád teď nějak prolomil a konečně dostal nějakou pořádnou na 300, protože nějakou zbraně z Vécka jsem si přál už hodně dávno a neměl jsem ani jednu zatím, kterou bych jako mohl na sobě mít. A teda, já se s vámi tohle videa loučím, snad se vám líbilo a budu se na vás těšit u svého dalšího videjka, který bude teda dneska po půlnoci, teda respektive zítra. Mějte se hezky lidi, čau čau.